Výstavní prostory 4. dvora Malé pevnosti památníku Terezín hostí od 22. června novou výstavu. Po 6 letech se do památníku se svou tvorbou vrací akademický malíř Václav Špale. Ta výstava je z části retrospektivní, z části jsou tam věci, které se týkají vyloženě, jsou inspirované přímo tematikou Terezína. Výstava bude otevřená tady ve výstavních celách 4. dvora Malé pevnosti do konce října tohoto roku. Výtvarník Václav Špale svou terezínskou výstavu pojal společensko-kriticky a návštěvníkům zcela úmyslně rozhodně neslibuje příjemný zážitek. Já tady vystavuju takovou specifickou část své tvorby, vážnější, která se zabývá problémama lidstva. Zní to trochu nadneseně, ale je to tak, a to ať už historii, a nebo teď bohužel i v současnosti. Jedna moje kolegyně to nazvala, že ty obrazy jsou znepokojivý. A myslím si, že to trefila, protože bych vlastně jimi chtěl trošku znepokojit diváky a společnost, protože zdá se, že jsme jako lidstvo nepoučitelný a že děláme pořád stejné chyby a že, nedej bože, jsme možná ještě hloupější než ty před námi. Kromě výstavy Václava Špaleho si o prázdninách můžete v památníku Terezín prohlédnout také třeba výtvarně dokumentární výstavu s fotografiemi Jana Šibíka věnovanou osobnosti Josefa Miklíka. Najdete ji v předsálí kina Malé pevnosti.